Pan Kostryč pojídá, tady bude sedět, to je utrpení a ona se tam zrovna sedne. To usmívej se. To je strašný. A jak se jela, proč je mobilíčky? Ne, my jsme poslechli, byla na jeli jsme přes korunu, ale... A je to lepší. No, jsem ještě počkala. Jsme měli oslavu, protože Anička je deset, ale mě bude 30. Tak jsme měli oslavu. Oslavy na oslavu. Já to nedělám. Já to musím dělat takovej záběr, jako... Spolu jezdí, jezdíte, ne? Můžu, jo, co se dáte? Ano. Jemně perlivou. Děkuji moc. Já už jsem to sama, to Jo, to je. My jsme byli skoro poslední. My jsme byli skoro poslední, my jsme byli poslední. Nedávali si to skoro tam. Dědy a přeju vám příjemnou zábavu a tak dále, že? Dále bych chtěl říct, že nemám nic připraveného, mě vyjeli, abych to rychle udělal. Takže se omlouvám, když se přeřeknu. Jo. Dále bych chtěl poděkovat rodičům, tatínkovi, že se staral celý život má mamince, protože nemoc a handicap a samozřejmě vám všem příbuzným, který taky pomáháte naší rodině. Jo, taky bych vám všem chtěl poděkovat a chtěl taky poděkovat za to, že jste přijeli. Jo, protože rodina si myslím, že by měla být při této příležitosti pohromadě, že se setkávají jenom rodiny na svatbách a na pohřbech, ale taky tu se měli i na těch platinných narozeninách setkávat. Takže by to si myslím, bylo asi všechno. Jo, takže bych vás připijeme na zdraví. Na zdraví. Na vás všichni. Ne na moje, i na vaše. Ahoj. I na vaše zdraví. Je to? Na ty. Teďko. Zdraví. A dám vám taky na zdraví. To je dobrota. Živio, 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 živio. Já si říkal, ale musím hodnu, já pak kdybych šel pěšky. Se stavěla.
se dělala střecha, stavilo se to nahoru. Další aviatický den, další poušť, tačko. Dělám záběry. Pozor, chytni se mě radši, pojď, budeme si sednout tam. Že ti jedou přát, že přilítla helikoptéra. Jo, to vidíš, nějaký víc papaláči. Holas to objednal, Holas, ředitel Marzu to objednal, heliko pro děti. Nefunkční ten špunt. Nezvedej ho. Ne. Neschůdná je cesta do bezpečných zatáček. Třetího po ránu vyšel si za bránu, otevřel pan Hubáček. Vyšel si po cestě k Maršovicům, zabloudil, došel až k Vlachovicům a dále přes kopce pospíchá ku Soradce, mohl ztratit rozum. Ta letošní zima krutější než jiná. Celý den v baráku, sedět tu z poráku, dívat se do okna. Hubáček hotelí, vyšel si na špacík, došel až do Svratky, druhý den nazpátky, dobře se pobavil. Plná botu v tváři, dá se po kamnáři, Jindřichu Gregorovi. Vede mě kolem cesta od nového města prohlídnout vaše sklady. Mistrová, jak zprávu uslyšela, skočila, hned kafe uvařila. Takovýmu pánu nedám přec jen kávu, donesla kus salámu. Ta letošní zima krutější než jiná. Celý den v baráku, sedět tu z poráku, dívat se do okna. Hubáček hoteli, vyšel si na špacík, došel až do Svratky, druhý den nazpátky, dobře se pobavil. Měsíček se smál, jako bych chtěl říci, abych se nebál. Jo, jasný. Víno. Nic nevědět, tak se chtěl potrat nahu. Víčku poslední, dřív než se rozední. Když mě dáš do roka třikrát tady, když se vám ještě táta říká, dobrou noci, dnes volá se dá. A já ještě vím, se snadně smála, ale pak už docela nic, pak hodí hočku, šli hlavičku, a tam se ti zpívá písničku. Holčičko má, moje zatáhneš, ujdeš, jak sakra přizavratá, víčku poslední,
starostová dcera, hrdá, učitelé vrcholy, stála, brande buráka se bála, brande buráka se bála, přišel na ní brande burák, vytah na ní kuze dlouhej, rozsekali na ní, rozsekali na ní. Ženský z toho měli jundu, zakrývali sobě obličej, jak dokáže, jak dokáže, já tam taky uřízli mu jeho slavu. Chodili psu, chodili psu. Nebylo ticho, jako v kostele, jen muzika hrála, hrála vesele, na podloze svítil hledý měsíček. Měsíček